Vyrábíme v Ostravě modulární dřevostavby a myslíme si, že děláme trošičku jinak než všichni ostatní. Snažíme se spojit topovou kvalitu toho výsledného produktu, použitých materiálů a technologií a zároveň dostupnou cenu tak, aby ty domky pořád byly dostupné pro široký publikum těch našich zákazníků. Veškeré ty technologie a takové ty specifičtější materiály si na těch domech instalujeme sami a tlačíme v tomhle i na veškeré naše dodavatele, aby nás proškolili, aby opravdu ty naše kluky naučili s tím pracovat, abychom nebyli závislí na tom dodavatelském řetězci. Začínáme už teďka dostávat zpětnou vazbu od našich zákazníků právě na ty vybrané jak technologie, tak materiály. Začínají se nám množit hlavně ta pozitivní zpětná vazba na to, jak je v tom domku skvělý klima, jak se jim skvěle používají žaluzie, prostě jak to všechno dobře funguje v těch slunných dnech, jak jim to pomáhá od toho slunečního svitu, jak jim funguje rekuperace, jak jim funguje fotovoltaika. Jo? Takže de facto každý domek, který jsme zatím vyrobili, tak ty žaluzie hliníkové venkovní prostě měl. Jo? A ta zpětná vazba na to byla od těch zákazníků výborná.